Čus lidi, já jsem Bludok. Pardon, že si říkám Bludok, ale mě se tak nějak smazal můj druhý kanál. Jmenoval se Bludok. A ještě dál, ale to dál nechci říkat, abyste to zase neměl. Abyste to zase nějak prostě... Nebo to do sebe prostě minulo. Můj kanál se jmenoval Bludok. Vystupoval jsem tady s tady tím LTS a ukazovala jsem moji miniaturu, prostě Bluepsa, prostě Bluedog miniaturu. A mnoho přišel jsem můj pes. Pozdrav do videa! Ok, můj pes asi nechce pozdravit do videa, tedy pardon. Ty vole, on mi tady bude chramářit po celém pokoji. Ne, žvou ti tam děti. Vypadni za dětma. Pacem, pse, pacem. Ona to skočí na mojí postel. Není. Bude to taková složka modrého psa. A taky vydám nějaké video ještě ze štěňátkem. To bude hned po tejtom videu. Takže se máte na co těšit. Je krátký asi pár vteřin. Lol.